Takže dobrý den lidičky, včera já jsem si koupila Labubu, jo, já ho jsem ho otevřela, takže to je škoda, já jsem ho nemohla otevřít jako na kameře, nebo my jsme byli v Německu, jo, a já jsem chtěla toho Secret a dostala jsem Secret Labubu, tady už ho vyndám, Secret Labubu, ano, jestli nevíte, jak vypadá, tak takhle vypadá. Jako má barevný zuby a barevný oči a je celý černý, jo. Tohle to... A já mám kde? Počkejte. Sorry lidičky, moje mamka teď přišla dovnitř a ptala se, kde má plavky. Tak jestli se ptáte, co je tohle, tak to jsou z ponožky plavky, jo. Já jsem jí vyrobila, ne. Jo, to je kluk, jo. A já jsem fakt chtěla jako Secret a dostala jsem Secret a počkat, řekla jsem, že jdeme plavat, asi jo, řekla jsem, ne, já jsem to asi neřekla, tak já vám chci říct, že jedeme do Sokolova plavat, jo. Počkat, ne, já jsem to asi řekla. No co? A který já bych chtěla, počkejte lidičky, já se ho tady jenom pověsit, tak já bych fakt chtěla love a luck. Ty jsou hezký. A happiness a loyalty. Ty jsou hezký. Koukejte. Tohle je love, tohle je luck, tohle je happiness a tohle je loyalty. Já bych to fakt chtěla. A já jsem si nechala tu krabičku tak včerejška, ty voko. A já jsem ji ani nevyhodila. Nebo tady já budu prostě to škrtat, jaký mám. Jo. Ale já se asi koupím i to Coca-Cola. Jo. Ale tahle ten mi stačí, až budu starší, tak si to asi koupím ještě víc. Ale stojí to 300. A to je dost? No. To jde 300. OK, takže naschledanou lidičky.